Zasaženej se žene dál. A zasaženej ne tak úplně. A to tě udivuje. Ne tak úplně. Bral bych to jako zákon. Ovšem, tohle určitě není krajina po bitvě. I když jich tu leží. Leží. Malinko o ně zakopáváme. Co? Prostě popařili. Zakřepčili. Trochu se opili. Zlomili. Stěžkli. Jestli o ně zakopáváme, je ještě tma, tak zakopáváme. Vyrazili jsme dost brzo. Nic proti tomu. Přes kamení by se šlo hůř. A přes kamení. Probleskne ti, že od krku nahoru zas zaokrouhlí. Zas. Až. Stojí za úvahu. Hlava na hlavě. A přes kamení to taky nemůže jít věčně. V kamení ani není taková poddajnost. Tady, když zakopneš, ucítíš odtlak. Něčím hneš. Nebo bys hnul skoro. Kamen tě jenom zarazí a dost. Cože? V čem si to zas bahníš? No právě, že ležej v bahně. To bahno je lepí k zemi, takže to, s čím se tvoje noha přetlačuje, ta tíha... Přestaň! Děláš z nich odpad. Takhle jsme zamala šlapali po vyřazený bavlně. Já tak šťastný dětství neměl. Příště se zkus narodit kousek od textilky. Půjdeš po louce a v trávě bude hromada rozmočený a potrhaný špinavý šedý bavlny, kterou tam vyklopili, aby se jí zbavili.
můžeš řádit. Přesně ten pocit pod nohama, co jsi popisoval. Po měkkým. Ode zdi. Ke zdi. První. Poslední. A od nuly. Od paty. Protože až k patě. Když zevní je tak zevní. Tohle smyslel. Po měkkým. Když ti to dělá dobře, ale trochu opatrnější bys bejt mohl. Tomu přišlápneš prsty, tomu skalp. Nevěděj o ničem. Chtěl bys si snad ty mít vlasy na cizí podrážce? Ty neznáš tu píseň. Nevím. Zaspívej. Za vlasy přitažené, ale tak daleké přece. Že ani nepomyslíš? Ne. Ani nepostřehneš? Zas. Ani nemrkneš? Ani. Ne. Nevěděj o ničem. Moje pata ví teď víc než jejich hlava. Takže pata ví i to, proč tu hlavu přiskřípává za vlasy k zemi. Co by? Nášlapná past. Do ty by se schytil spíš sám, ne? Tak, sešlapávací, když myslíš. To, že se ti chce pořád mluvit o těch pastech, tak aby to se cvakávalo. Jinak nic. Jinak nic. A nejinak. A dokonce i tak. A prak. A šutr. A do hlavy. No podle toho, na koho míříš. Na nejbližšího. Koukám, že máš mezery. Zaměř na nejbližšího. Nejbližší se tě zhostí. Ty. Třeba tomu nerozumím dobře, ale nespívá se tam, že seš to ty, kdo si to odnese? Aby tys hnedka všechno neobracel. Ne. Spíš tě jenom upozorňuju, co by se brzy samo obrátilo proti tobě. Pořád. Když já řeknu, já nevím, od hlavy až k pasti, ty hned od paty až k pasti. To není nic. Když zevní je tak zevní. Svazky cévní. Svazky pokrevní. A příští. A ne. Udrbět. Znamení. A příkoří. Zvezdřak. Pohne hlavou. Cohne hlavcem, zazlí, zavrne. Zřejmě si ještě nezažil, když se něco obrátí celý. Tohle celý tady například se dá vzít úplně na ruby. Proč ne? Z jejich hlediska. Z hlubin bezvědomí? Ale pozor, bezvědomí. Společnýho, propojenýho a prostydlýho bezvědomí všech, jak tady ležej rozhozený v bahně. Vítám tě v mrákotách. Tady nejsme víc než nárazy a hlasy od někud zdaleka, zvenčí, ze zimy. Uvědom si, jak jsme nepříjemní. Buzení, kopance, bolestivý místa, burácení, otřesy. Nárazy. A nohy naráz podklesnou. Hlasy. Něco. Někam. Mimo. Takže zavrávorání. A v tu chvíli se to všechno, co jsi měl za zády, stáhne zpátky. Já
jak jsme nepříjemní. Jako měkký maso. Pád na tvrdo, na beton, suchý křápnutí. To paty. Brr. A já myslel, že by se z toho měli co nejdřív probrat. Aby nás tu stihli ještě odchytnout, že? Tak bacha. Teď jsem to nebyl já, kdo s tím začal. Vždyť já to uznávám. Ale stejně za to můžeš ty. Mně už by to dávno ani nenapadlo. Časem by se mi třeba podařilo to všechno zapomenout. Prostě bych si v tom jenom tak vězel. Na pasti bych vůbec nemyslel. Jenom bych si tak vězel. Volně. Proč ne volně? Co by ne? Když víš, jak na to, můžeš být třeba i volnější než oni. Daleko volnější. Pasti tě nemůžou přestat držet. Vždycky tě už držej. Vždycky v nějakých seš a do dalších padáš. Ale když se do toho dokážeš nastavit, nemůžou ti nakonec v ničem zabránit. To o nich ale nejdřív musíš všechno vědět. Perfektně je znát. A vidíš? Já to chtěl zkusit právě opačně. Nevědět o nich. Vymazat si je z hlavy. Nebyli a nejsou. Jenže než jsem to stačil zabetonovat, přišel mi do toho jeden, co ho to zrovna chytlo. Pružiny. Táhla. Zásah. Rozseknutí. O ničem jiným už nechtěl slyšet. Ptal se, vyzvídal, dech se mu tajil. A měl i postřeh, všímal si. Zkrátka past, kterou si ještě neznal. Ku podivu. Bylo mi ctí. Jenom kdyby se sviděl. Váhal jsem, jestli se ti nemám spíš vysmát. Tajemství pastí. Milý hochu. Milý mladý příteli. Věz, že do toho tajemství se lehce zapadá, ale... všeho toho. Že? Ani nepomyslíš, ani nepostřehneš, ani nemrkneš. Tohle smyslel? Vyklopil jsi mi, co se dalo. A nic jsem z tebe nemusel páčit. Vždyť se neurážej. Výsledek je ten, že teď jsem zase v tom. Už zase je vidím všude. Celý zdivočelej propočítávám, odkrývám, natahuju. Tahám se s tebou sem a tam. Slyšíš mě? Táhnu se s tebou takhle nad ránem. Že se to s náma táhne. Ne, zrovna s nadšením překrucuješ to, co říkám. Zas na oplátku nabídneš nějaký velký obrat. Až se tadyhle panstvo zvedne z mrákot. Pro tebe by to nemělo cenu. Ale to mi ušlo. Tak to si sedneme, ne? Nebo to budeme obcházet kolem dokola, než se proberu. Já už bych počkal v sedě. Možná ale počítáš s tím, že se sem pak vrátíme. Počítám s tím, že zmizíme. Nejvyšší čas. No ne, počkej. Jestli od nich něco čekáš, abys pak nelitoval. Až. Hlava na hlavě. Zas. Stojí za úvahu. Že. Od krku nahoru? Ne. Zaokrouhlý.
Jak myslíš? Zkusím ti vystačit sám. Ale nic mi potom nevyčítej. Nikdy jsem třeba neležel v bezvědomí. To ti může chybět, ta ozvěna. A pak? Ani na chvíli. Ani na chvíli, vojáci, mý údatní hrdinové, nepřestal jsem věřit ve vás a ve vítězství. Ve vaše vítězství!